Dobrý večer, přátelé, dobrý večer. Já vás tady všechny zdravím na dnešním absolutně neplánovaným a nečekaným streamu. Kdo sleduje aktivně Discord, tak to už všechno ví. Každopádně zdravím vás tady všechny, netuším teďka, kolik vás tady je. Každopádně dík, že jste došli na dnešní Fresh Talk. Nějakou dobu jsme tady nebyli, bude to přesně jeden den. Takže do startu naše obrovský kakao. Je to v topu. Ahoj všechny, všechny vás tady zdravím, Brunko, Martix, Baronka, Adáfek. Zdravím taky ty, co se koukají a nejsou logli v chatu. Takže zdravím kluky z Žijeme reklamou, kteří tak trochu můžou za dnešní stream. Takže vás taky zdravím, boys. Co nás dneska, přátelé, čeká? Dneska budeme rozbalovat. Tuhletu fucking hromadu věcí. Těch věcí tady mám spoustu, co je potřeba dneska rozbalit. Moc rád bych vám to ukázal. Poslechnu si, jakou posloucháte hudbu. Ukáž? Jo, trapový beaty, krásná práce. Tak, přátelé. Něco takovýho a dávku, přesně tak. Přece to nenechám jen tak, ty vole, čmárat na sklo, vole. Chápeš? Děkuju moc, Barunko. Brunko, pičo, sotva jsem zapnul stream, už mě mění štěpici, vole. Dobré. Dám si takovou příznačnou, která mě celkem dost výstižně popisuje. Takže... It's me, big and dirty. Tak jo, přátelé, čepice vyměněná, jak si Brunko přál, za $1000. A přátelé, jdeme na to. Já teďka něco bych rád zkusil, nevím, jestli to bude fungovat. Nefunguje to výborně, takže jdem na to. Přátelé, jsme tady. Mám nastavený konečně tablecam. Konečně ta stolní kamera funguje. Mám to hele, je to taky dost provizorní řešení, ale máme to nastavený a to si myslím, že je. To si myslím, že je jako OK. Jo. Jak můžeš vědět? Kámo, počkej, kde to je? Tady, dole, jo. Žijeme reklamou, kámo. Zdravím kluky, žijeme reklamou, nazdar boys. Tak, přátelé, co? Jdem rozbalovat. Donesl jsem si dneska domů pár naprosto fantastických balíčků. Tak, ještě, dej mi sekundu ještě. Já tady totiž musím nahodit hrozně důležitou věc, na kterou jsem tak trochu zapomněl. A tou je... Fokus na kameře. Ukáž? Yes. Když tak ho budem trošku štelovat. Ne, nemám sponzoris. Nemám, Barunko, sponzoris. Musel jsem si to odmakat, že jo? Musel jsem si to odmáknout. A tady s klukama máme jako nějakou delší spolupráci, takže... Takže prostě tak. Přátelé, jako první thing, jako první, vole, fucking věc, co tady mám, tak je pencil. Všichni znáte můj starý Asus tablet. Můj starý ostudnej tablet. Všichni to víte a na tohle jsem se, kurva, mega dlouho těšil. Tak jo, přátelé, máme tady první, ale já tohle odsunem jako na bok, to není vlastně důležitý, to není důležitý teďka. Dáme to, vlastně na tom boku to nevypadá pěkně, tak. Je to, ano, kámo, uznávám, je to 3000 za tušku, ale... Seš borec, kámo, love you, mě píšou kluci, vole. Hele. Je to, uznávám, jako je to fakt 3000 za tušku, ale ta tuška si na sebe, kámo, viděla. Chápeš? Hele, pojďme to odevřít. Já se na to strašně těším, ty vole. Jak fakt, jak malej kluk, ty vole. Designed by Apple in California, made in China, vole. Tak počkej, dáme to, jo. Tak co tady máme? Hele, myslíš, že tady jsou nálepky, ty vole? Tady je nějaký jako nic neříkající manuál. Kámo, to vypadá, že tady ty nálepky nejsou. Že z toho balíčku někdo vybral. Možná tady ani bejt nemají. Ty vole. Není nálepka, vole. Není. A nálepka bude určitě v tom velkým balíčku. No jasně, že to není důležitý. Když vím, že budu mít ještě v tom druhém balíčku. OK, ale já to tady šoupnu hezky zpátky. Jdu se kouknout, co tady máme dál. Přátel a dál.
tady máme to nejhezčí pero. Jako really. Zaostříš se, kamero, nebo na mě jako fakt sereš, ty vole? A už. Ne, nezaostříš? Jak myslíš, kamerko? To je tak, vole, tak krásný to pero, že... Jako těžko popsat, jo. Jsou na něm nějaký folie. Tak jedem jako... Budeš ostří, nebo nebudeš? Fakt se na nás jako vysereš. A už. Ale pojďme si to rozmotat, přátelé. Yes. Bože, to je tak pěkný, ty vole. Už se úplně těším, jak s tím budu psát. Je to lehký, hele, není to úplně lehoučký, jako... Srovnám to jako s velkou fixou. A ta fixa je jako výrazně lehčí, jo. Ta fixa je výrazně lehčí, takže... Tohle má nějakou jako gramáž, jo. Kolik tak jako váží takovej, vole, Apple Pencil. Dvacet celých sedm gramů to váží. Nezdá se to, ale 20 gramů je docela dost, ty vole. To je jak půlka hodinek, chápeš? Jako, hele, tohle je extrém. Jde to odevřít nějak dál, ty vole, ta krabička. Nende, no, tak jsou prostě, vole, koště, takže jako nic, no. Hele, tak to máme, přátelé, máme vybalený pérečko. Kdo nerad ukazuje pérečko, tak má prostě smolíčka. Že, boys? Tak, co tady máme ale, přátelé, dál? Co dalšího tady máme? Jak se ptal Adafek? Máme tady paper-like protector, což by měla být open here, vole. Což by měla být, přátelé, folie, která mi udělá matnej povrch na tom tabletu. A mělo by se to chovat a mělo by na to jít psát. Ty máš tetování? Ano, mám. Mělo by s tím jít psát úplně stejně jako na papír, jo. Ale to nemají moc dobře, vole, vymýšlený. Tak co tady máme, hele? Ty kokos. Jako stěrka hedvábná, pecička. Tady nějaký čistící gír a samolepky, nějaký návod. A uvnitř je samotnej 11-palcový protektor. OK, hele, ten si zatím necháme skovanej, nerad bych ho jako zničil. Protože, vole, jako lepit na streamu to fakt nebudu, vole, ani za donaty, vole, fakt ne. Protože já jsem koště, abych to zmršil a potom bych se mohl jít, vole, rovnou ustřelit. Tak, to máme rozbalený, přátelé. Pencil, máme rozbalený protektor, screen shield, nebo jak se tomu nadává. Kam to tak jako umístit, aby nám tady nezavazalo. O, tak tady to je. Tady je moc hezká pozíčka pro to. Tak. Screen shield hodíme bokem. Pak tady máme otázku od Brunka. Za 10 000 subů. Ale za 10 000 subů klidně, kámo. Pak tady máme otázku od Brunka. Máš k tomu Apple obal? Mám k tomu obal. Mám k tomu tento krásnej Cellular Line Folio, který je i s držákem na tušku. Ty vole, mají to kurevsky pěkně zabalený, ty vole. Takovou gumou, ty vole, tu si můžu dát pak na vlasy, až mi zase jednou narostou. Vole, vypadá to mega. Držák na tušku, no jasně. Tak, tady jsme, brácho, rozbalovali Apple Pencil. A potřebuješ teď se obál. Ty vole. To, že je magnetická, přece neznamená, že se nemůže ztratit, vole. A je tudíž logicky potřeba. Ty vole, jak se to rozdělává. To mají normálně přilepený, ty vole, ne? Tady je jediný rozdělávátko a ono je normálně kámo přilepený, vole. No nic, no. Tak do toho bude muset asi silou. Ona se drží o tablet, kámo, ona je tam jenom opřená o ten tablet tím magnetem. A tudíž, když s tím hodně třepneš, třeba batohu, tak ti to může vypadnout.
I s tím budu v lese, ty vole. Tak se to, to prostě nechceš, ty vole. Kdo psá to? Tady to je? Krásný pouzdírko. Trošku nárazu vzdorný. Musím vám to ukázat větší blízkosti. Jo, tady máš inside ten holder na tu tušku. Rovnou můžem zkusit, jestli tam drží ta věc. Všecko se rozvíš, kámo, všecko se rozvíš. Kámo, nádhera, ty vole. Jak se to z toho vytahuje? No ale strašně na piču. A jo, tady ze spodu díra. Tak jo, přátelé, to bychom měli. Tak ho ještě dostaneme tady od toho paperu. To mají, vole, vymyšlený tak, jako že to musím zničit, tu gumičku, jo. No to se mi ale vůbec nelíbí, tu gumičku jsem si chtěl nechat, ty vole. Abych si s ním mohl přitahovat vajca k noze. Dobře, no, nedá se nic dělat. Jinak už podle obalu můžete tak nějak odhadnout, jaký typ jsem si koupil, mám tady s tou velkou kamerou z iPhone 12, takže doufám, že to bude nějak i rozumně fotit. Jinak celá tahle ta věc je celkem taková jako silná guma. Tady je nějaký pliš, aby se to jako neodřelo. Jako vypadá to mega popiče, je to taky jako i celkem, celkem jako příjemně tenký, ty vole, tady ten gear. To si zakopal do vrecku. No. To je na dlouhý vyprávění, chlapče. Jak je to s tím kopáním do vrecku. No a přátelé, poslední věc. Poslední věc. To tady máme. Je tady tohle. Hele, nikdy v životě jsem balení Apple nerozbaloval. Takže, co to máme? Máme tady iPad Pro 11-palcové, 512 GB, model 2020. Tacha opatrně. Tak jo, jdem na to, přátelé. Tohle bude takový malý, dnešní malý twitchový porno, OK? Tak to je mocný! To vždycky přemýšlím, jak oni to dělají, ne? Tady s tou slídou, že jim to tak hezky jde všechno sloupnout. A oni to mají dost dobře vymyšlený, ta, kámo. No kámo, to je jak sundávač prcku. Tak, to bysme měli. Vypadá to mega popiči. To je jako extrém, ty vole, jako to je prostě, ukáž. Jak bych vám to nasimuloval, ten feel? Prostě to z toho jako jen tak nevypadne. Nazdar Frogzdede, čau čau, vítej na streamu. Kámo, to jede dlouho jak výtah z 20. patra. Přátelé, je to venku. A není tam vůbec nic, ty vole! Kámo, ma podělali! Normálně nás podělali, není tam vůbec nic. Ty vole, na to si musím dát kafe. Na to si musím ještě jednou přisrknout, protože tohle nedává vůbec žádný smysl, kámo. Já vím, jsou čurák. Tátele, je to tady. Je to tady, vole. Je to krásný jak nahulatá baba. Počkej, tak. Toto jednem sem. Teď nám to dělá takový trošku hezčí feel. Napij se. Martixu, ty jsi šmrt, vole. Ty mi to děláš vždycky, kámo. Vždycky se napiju, tak vole, po mně chceš, abych se napil znovu, vole. Ale zaplatil jsi $500. Máme tady drinkoš, jdem na to. Kámo, s takovou budu chcát celou noc, ty vole. Tak jo. Je to tady, přátelé. Je to cool. Je to strašně cool.
Je to strašně pěkný, tyvo. Takže co máme v balení, přátelé? V balení máme tady tenhle ten krásný, tady tuhle tu krásnou hračku. Vodu tam mám, vole. Tak vidíš snad, ne, že to je more průhledný jak ta flaška. Pak tady máme nějaký balíček. OK, tohodle jsem se strašně bál, že tam nebude, kámo. Tak. Tady je nějaký, vole, ukrutnej leták. Ve kterým prostě nic není. Kde je ta nálepka, vole? To jsou nějaký propagační materiály, všechny jsou úplně stejný, vole. Ale věřím, že to bude velmi dobrý na rozpalování zimního krbu. Je ta kokos, ale jaký obrovský, ty vole. Jsou tady dvě. Jsou tady zwei malen. Ale jsou nějaký velký, ty vole. Tahle nálepka má takových 6,5 centiáku, ty vole. Ty jsou fakt mega velký. Protože vím, že v iPhoneu ta nálepka je tak o třetinu menší, ty vole. Teď tady ještě třeba jeden ten balíček není. No nevadí. To si nalepím večer na pele. Abych věděl, že ho mám značkový. Ne, potřebuji, děkuju moc. Jedna z věcí. Proč jsem neměl něco od Apple dřív? Krom toho, že mám MacBook. Tak je tady tahle ta věc. Protože tohle je USB-C nabíječka. A to je věc, která mě na Apple zatraceně chyběla. Nechápu, proč ty iPhony do dneška jako jediný produkt, jo, ještě sluchátka vlastně mají Lightning. Proč jako jediný produkt se sluchátkama nemají USB-C, když všechny jejich ostatní zařízení už to mají? Jednou věřím, že se toho dočkáme a i ty telefony budou USB-C. Pak je tady nabíječka. Mě zajímá, z jaké té kategorie ta nabíječka je. To má taky takovýhle krásný lepeň. Ty kokos, tak to je hustý. To je tak pěkný, ty vole. Měla by tam být 20W nabíječka. Už tady bude snad někde napsaný, ale je to tak miniaturní, vole. Je to 20W? Nevím, jestli to uvidíte. To zaostříš nám? Nezaostříš? Už. Je to prostě 20W nabíječka, dřív se do toho dávala 18 a oni bez jakýchkoliv informací to změnili na 20. Asi zjistili, že ta 18 nedobíjí, protože když kreslíš na iPadu Pro a máš 18W nabíječku a kreslíš, tak jsi schopnej ho vybít. Po nějakých 10 hodinách. Co máš proti Lightningu? Jako všechno a nic, kámo. Mám proti tomu to, že Lightning kabelem nenabiju nic jiného, zatímco tímhle kabelem nabiju úplně cokoliv, co mám v domácnosti. Chápeš. Tak, to máme tohle. Ta krabička už víc nejde odevřít, jako to je prostě prázdná krabice, ty vole. Takovýho prostoru, ty vole, tam by se lezl ještě jeden tablet. Ale teď už, přátelé, pojďme. Pojďme na to hlavní. Pojďme hodit oko na ten samotný tablet. Pojďme na to. Toto jsem vždycky chtěl zkusit, vždycky když vidím Petra Máru, jak tady tohle sundává, tak si říkám, to chci taky jednou zkusit. Ty vole, to je strašně tenký, kámo. To jsem asi ani nečekal, že to je takhle tenoučký. Ale musím říct, že ten packing mají strašně jako zmáklej, ty vole, jako mají ho zmáklej tak, jak nikdo, jako reálně, jo. Tak to beru, já to mám třeba nikde, takže mi to moc netrápí, pro mě například užitečný Lightning, protože iPhone, iPad, Beats, sluchátka, jasně. Ale když si vezmeš MacBook, Lightningem nenabiješ, myš Lightningem nenabiješ, co já vím, ty vole. Vlastně kromě těch zařízení, který jsi napsal, tak
všechno ostatní nabiješ USB-C. Tak, přátelé. Toto teda máme tady za verzi. Máme tady iPad Pro 2011, 11 palců, 512 GB. Je to tady s tím nádherným, obrovským foťákem, který můžete znát iPhone 12. Který to fotí stejně. Je tady LiDAR, který zatím asi nevyužijem, ale určitě v brzké době k tomu něco bude. Vypadá to strašně krásně, vypadá to tak strašně dobře, je to tak strašně tenký, ty vole, to je úplně nesmyslně tenký, ty vole, kámo. Dá se k tomu něco připojit, nějaký zařízení, ty vole? Tady máš USB-C, takže díky tomu tam můžeš připojit prakticky úplně cokoliv. Ošmatáš to, já vím, že to ošmatám, to nevadí. Pak to zase odšmatáme. Jdem zkusit to pouzdérko. Jak to tam bude pasovat? Oh my gosh. Ty, to se tam dává jako silou, jo. No to vypadá, jak bys tam nemělo vůbec vejít, ty vole. Ty kokos. To spíš zlomím, ty vole. Než ho tam jako dokážu dostat. Je to jako hodně dramatický, vole. Ale je tam, přátelé, je tam. Haha! Tak to je pecička. To je krásný, ty vole. Víš, jak se nabíjí ta tuška? Nazdar, mrkvičko. Jasně, že to vím. Tady je taková krásná drážka. A na té drážce ta tuška drží. OK. Takže buď ho máš takhle, to je jasná věc. Jinak vítej, mrkvičko. Čau, čau. A takhle se tam normálně schová, zavře a vím, že ho nestratím nikde. Tady ze spodu je takový žlábek, kterým se ta tuška vyšprcne nahoru. A je to. Tak teďka už ho, přátelé, jenom zapnout. Podíváme se na to, jestli vůbec jede, chápeš? Přátelé, jede to, šlape to, mám z toho fucking radost. Mám z toho obrovskou radost, je to takovej... Je to takovej splněný sen. Hello, no hello, iPad, hello. Je to takovej splněný sen. Je to Apple, aby to nejelo. Jako jestli do něho zasudu. Konec streamu, děkuji, že jste tady byli. Ne, ne, kámo. Wow. Každopádně, nastavování. Takže jak tady tahle věc vlastně fachčí? Ty vole, ono to aj udrží, jo? No tak to je úplně pecka. To je krásný, přátelé. Každopádně. Je to hodně krásný, je to hodně cool. Ale nastavování, přihlašování do cloudu a tady tyhle věci si nechám, tak říkajíc, mimo stream. Tohle to sklidíme a jdem se pustit do nějaké práce. Myslím, že dneska asi spát nebudu.